Ahoj, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Michal. A dneska tady máme otázku, která se týká jak vlastně rychle reagovat na e-mail od, od klienta. To je dobrá otázka, hlavně protože jsem s tím měl na začátku docela problém, když jsme začali se starat o víc zákazníků. Dokud toho člověk nemá hodně, tak má tendenci si ty maily z toho inboxu vylifrovat co nejrychleji a mít vyřešený ty problémy, aby měl takový ten hezký pocit, že nemusí nic řešit. Problém ale nastane v okamžiku, kdy už pracujete nějakou delší dobu, máte víc a víc zákázek. A najednou se začne dít, že ty maily chodí, ale vy se nemůžete věnovat ten stejný, ten okamžik, jako přijdou. A potom ty zákazníci, kteří jsou třeba na tenhle přístup zvyklí, ty, co byli na začátku a byli zvyklí na to, že okamžitě dostanou ty, tu odpověď a okamžitě se jim někdo věnuje, myslím tím jako v rámci minut, vteřin, tak potom můžou začít si říkat jako ty jo, jak to že, a někdo to samozřejmě neřeší a může být s tím jako v klidu a smířený jako jasně, tak normálně firma by mi odpověděla za dva dny, tady mám prostě odpověď za nějakou jinou dobu, tak je to pořád v pohodě. Ale já si myslím, že i pro v rámci zachování nějakého vlastního mentálního zdraví a udržení pozornosti je lepší třeba tu práci s mailem prostě v tom dni rozdělit do nějakých úseků a opravdu neodpovídat na ty věci, okamžitě. Já třeba mám za tímhle účelem i vypnutý všechny notifikace na mobilu. E, Firmní mail, teda ten je jediný, který je mám zapnutý, ale jako všechny ostatní věci mám vypnutý, třeba z Facebooku, z různých těch sociálních ostatních sítí, aby mě to, když se potřebuji na něco soustředit, neodvádělo od pozornosti. E, protože kamarád to měl takhle vyzkoušený, že když měl právě zapnutý notifikace na ty chodící maily a měl automatický stahování, tak vždycky ho to vtáhlo a nebyl schopný dokončit tu věc, kterou dělal, protože hele, tady to a to jenom na chviličku. Je to nějaká otázka multitaskingu, A je to, který to tady objevuje, objevuje, ale to úplně není ideální pro produktivitu práce. Myslím ne? si, že ne. Existuje pár lidí, kteří jsou schopní multitaskingu, ale většina populace, viděl jsem studie, kde je prokázaný, že ten multitasking tu pozornost zhoršuje. A zhoršuje, mění se to s věkem, když je člověk mladší, tak těch vstupů potřebuje když tak víc, takže takový to, že někdo má puštěnou hudbu a zároveň se do toho učí, tak v nižším věku určitě může fungovat. Ale já jsem třeba tohle schopný nikdy nebyl. Já hmm. jsem prostě potřeboval se soustředit jenom na jednu jedinou věc. Teda, nebyl jsem to schopný víceméně ani učit pořádně, ale to asi úplně nesouvisí s tím, že bych od toho poslouchal nebo neposlouchal hudbu. Takže, co se týče mě, tak za mě určitě by to odpovídání na ty maily mělo být v nějakým rozumným časovém horizontu. Já třeba, když jsem zjistil, že se nám začal v Jusifoliu s tím hledit trochu problém, tak jsem si sednul a napsal jsem takovej Koncept nebo uh, filozofii, jak pracovat vlastně s tím a co je pro nás jako pro filmu nejdůležitější. Jestli, jestli to je skvělo odbovený zákazník nebo rychle odpovězený mail a tak. A dospěl jsem si k tomu, že pokud je pracovní doba a na ten mail se odpoví uh, do nějakých čtyř hodin, samozřejmě jako by co nejkratší, ale zase ne úplně za každou cenu, tak uh, je to v pořádku. Na některý maily člověk může odpovědět prostě druhý den, když, když to není něco, co by hořelo je dobrý si jako zkontrolovat, že v tom mailu fakt není třeba jenom nějaká drobnost, která toho zákazníka brzdí od řešení. E, nevím, potřebu pustit reklamu a, a zjistili, že tam mají někde čárku blbě, tak, tak to se dá určitě jako nějak vyřešit. Ale e, asi bych nehýčka... ne, ne ne, neučil ty zákazníky, že prostě po každé dostanou tu odpověď během tří minut, protože je to prostě potom, ve chvíli, kdy jste nemocní, kdy se vám toho nakupí hodně, nebo když se opravdu potřebujete na něco soustředit, tak vám to může zhoršit situaci. Já bych tady řekl zase moji trochu jinou zkušenost z té ilustrátorské branže a štěstí komerční, tak tam jako často se stává, že prostě ti třeba zavolá z reklamky art director, Uh, typicky děláme to i teda my vlastně já, když scháním někoho na rychlo u nás uh, v ilustorském studiu Proficomix, tak uh, volám lidem mm -hmm. a potřebuji řešit nebo potřebu zjistit, jestli oni jsou schopni do té zakázky jít nebo ne. A potřebuji to vědět vlastně docela rychle. Vlastně mm -hmm. prostě někdy se to stane. Uh, větší projekty většinou počkají díl, některé jako věci zase hodně hoří. A typicky to znají úplně storyboardisti, prostě k, kdy to je práce do druhého dne, do, dvou dnů, nebo něco takového přes noc, prostě, což jsou jako věci, které řada lidí jako nechce dělat. Na druhou stranu pro řadu ilustrátorů jsou to velice zajímavé peníze za krátkou dobu. Ale prostě stává se to, nejenom u storyboardů. A je dobrý jako vlastně bejt na tom drátě a reagovat. Jo? Protože tě to může prostě vlastně stát tu zakázku, která může mm -hmm. být poměrně hodně zajímavé, třeba finančně. Jo? Takže jako je to jedna z věcí, jestli chci tuhle věc dělat nebo nechci. Je to vlastně opravdu o tom rozhodnutí, uh, jestli podobné zakázky pro mě mají smysl nebo nemají, jestli mě to vlastně spíš obtěžuje, jestli mi to rozhazuje vlastně ten denní rytmus. Mladší ilustrátoři prostě typicky jako přes noc klidně si to dá a Jasně. druhý den si dají volno prostě nebo něco takového. Ještě nebudí dítě každý dvě hodiny v noci a máš tu volnost, tak určitě. Já si myslím, že tohle je právě ta filozofie, že si musí každý nastavit, jak je ochotný pracovat, na který mail reagovat hned, na který, na který ne, protože když prostě zákazník jenom doposílá podklady, tak asi není nutný se tomu třeba věnovat teď hned, když řeším něco jiného. A ještě jsme si třeba vyzkoušeli, že je dobrý na tyhle ty maily, který třeba vím, že budu odpovídat až později, tak aspoň, jo, máme to, přišlo nám to, zpracujeme to během následujících XY hodin dní. Dát jenom to straně vědět, že vlastně ten mail dorazil a pak už třeba není tak nutný rychle odpovědět s tím finálem tak to třeba ještě se v některých případech může udělat jako takový kompromis mezi tím, tou rychlou odpovědí a tím plným dořešením toho požadavku, který třeba v tom mailu může být. Ono to trochu souvisí s těma blokama, který si vytvoříš během toho dne, kdy mm -hmm. chceš na ty maily odpovídat, kdy ne. A když už teda jako máte otevřený ten mailbox prostě a tolik vám to jako nevadí, tak samozřejmě mrknou na ten mail, na tu notifikaci, když vám přijde a říct si, jo, má to smysl, nemá to smysl, neřeším, nechám to na díl, a až prostě půjdu na ty maily, tak to vyřídím, anebo, nebo prostě to musím řešit, protože to je urgentní, jo? takže samozřejmě taky rozhodnout se podle toho, co ten mail jako nese za informaci o urgenci v sobě nějakým způsobem. A um, já jsem k tomu vlastně chtěl ještě říct jednu věc, za prvý teda Standard třeba pro mě, jak to bohužel já, je prostě druhý den. Mm -hmm. Do 24 hodin, když nějakým zase odpovíš, tak si myslím, že je to takový standard, takový jako mm, takový nepsaný pravidlo, že prostě do druhého dne, jako je to vždycky jako nějak v pohodě, Určitě. pokud tam není ta urgence. A k těm ilustrátorům třeba ještě, nebo z toho, co znám já, tak prostě někdy to tak je, jako že prostě scháníš lidi a voláváš ty lidi a kdo ti prostě první na to kejvne, tak ten to prostě jako dostane a může to být zajímavý Uh, jsou i ilustrátoři, kteří prostě třeba nemají na svém webu uh, kontakt telefon, třeba. Mm -hmm. Mají tam jenom e-mail. A typicky víš, jako, díky tomu víš, že prostě ten člověk je dostupný jenom na e-mail a že se prostě nepřetrhne pro to, aby tu práci vzal, což je určitě naprosto relevantní, jakoby, filozofie, kterou k tomu máš. Um, na druhou stranu, se, jako, pokud, pokud někdo chce tyhle ty zakázky, nevadí mu to, pracovat na rychlo a ten kontakt tam nemá, no, tak je to prostě, jakoby, chyba, no. Tak, to rozhodně. Uh, já bych ještě k tomu řekl vlastně jednu věc, a to je vůbec ta komunikace s tím klientem, v tom případě i po těch e-mailech a podobně. A uh, to, co vlastně ocením, a to je to je nějaká. Klient vždycky bude samozřejmě oceňovat rychlost komunikace. Ale přesně, jak si říkal, chce to mít ty mantinely a ty hranice, ale v té komunikaci je důležitý za prvý, aby to teda fakt bylo přiměřen tou rychl, to, to rychlostí. Ale to bych se opakoval ale především, aby byly jako nějakým způsobem věc, věcný ty e-maily, stručný, aby to nežralo čas tobě, jemu a tak dále. Vhodný výběr slov a e, především, aby si tím řešil teda nějaký, jeho, nějaký, jeho, problém, předpokládal jako ty další otázky a případně jako vyřešil, než si jako střílet prostě během dne jako milion e-mailů, že se to snažit řešit a potom, když přijdete na to, že prostě ten klient je hodně takový jako psavej, nebo tak prostě je možná lepší vzít telefon a jako zavolat. Jo. Někdy to rychlejší. Ještě jak jsi říkal o tom výběru těch slov, tak když vám přijde nějaký e-mail, který bude vypadat, že je emocionálně vypjatý nebo vyhraněný, tak na tyhle ty e-maily je určitě mnohem lepší si tu odpověď třeba napsat, ale neposílat ji okamžitě. Protože se může často stát, že kvůli drobnému nepochopení vznikne takový oheň na střeše, který se potom hasí poměrně dlouhou dobu. Sám jsem si tím prošel několikrát. A když má člověk pocit, že ono přece jenom ta psaná forma tolik nenese tu emoci Může, ale nemusí. Prostě Někteří lidi se dětí. úplně neumí třeba vyjadřovat textem dostatečně jasně, aby člověk může, může, může mi prostě připravit, že ten člověk je arrogantní a on prostě jenom píše stroze. Takže mě to může třeba naštvat, tak uh, určitě si zkontrolovat tu odpověď, kdyby to mělo být něco, jako na co člověk chce odpovědět v afektu, tak to radši chvíli odložit a tu odpověď poslat až druhý den po znovu přečtení, až vychladne. To je jedna věc. A druhá věc ještě, třeba vím, že někteří profíci používají uh, odložený odeslání. Uhum, Že taky. na ten mail třeba napíšou tu odpověď hnedka, do Gmailu na to existují nějaký, myslím, pluginy, nebo něco takového. Uh, tak, no boomerang. no boomerang, jasně, ten jsem, ten jsem myslím, zkoušel taky. Uh, napsat to, uh, hodit to do toho, aby se to poslalo až nějaký konkrétní čas, protože to může souviset ještě s jednou věcí. A sice, že ty firmy, které si s tebou píšou, oni pracují taky v nějakých časových blocích. A když někdo pošle v 6 hodin nebo v půl pátý odpoledne nějaký e-mail, a ty na něj odpovíš hnedka, tak to možná třeba je zbytečný, protože oni budou to řešit až další den, prostě někdy dopoledne tak můžeš místo toho udělat něco jiného. A nebo naopak, prostě, když přijde nějaký požadavek dopoledne, tak když se to vyřeší ještě ten den, tak třeba celá ta zakázka se to může posunout. Takže je potřeba prostě žonglovat ještě s tím, jestli náhodou není v tomuhle klientovi potřeba některé věci prostě uspůsobit a sám se do toho času, který věnují té práci, zakombinovat tu, ten, ten, fakt, že každý klient je jiný, každá situace je jiná, každá zakázka je jiná. Takže už s tím počítat. Ty zmínil ty aplikace nebo ty doplňky vlastně. Na to odložení, to, který odložení který poslání. Používám já na to odložení poslání. Je to přesně o tom, o čem jsem mluvil na začátku, že nechceš, aby si ty klienti zvykli na to, že no. třeba reaguješ večer. Tak jsem tý, myslel, no. Protože ti to začnou zásobovat a budou od tebe očekávat ty reakce třeba i večer no. nebo v noci nebo v víkendech. Uhum. A jenom abych to dokončil, tak vlastně já z toho důvodu, protože někdy prostě si k tomu sednu, protože mám chvíli času, nebo to potřebuji vyřešit fakt jako večer, protože druhý no. den třeba jako někam jedu a nebudu od, moc odepisat druhý den jako ráno, nebo něco podobného, ale dám si tam vlastně to odložení té odpovědi na to ráno, třeba jako druhý no, no. den v 8, v 8 ráno, protože prostě ty lidi nebudou zvyklí a ne, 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 neuvidí, že prostě se to ten den, zrovna když jste to potřeba vyřešit večer, takže je to z toho večera, takže to určitě má svůj smysl používat i takovýhle nástroj. Tak, uh, já bych tomu ještě možná měl, jak jsi mluvil o tom, jest, když je trochu jako rozohněný ten e-mail a mm -hmm. může, může uh, no, no, no. se to jako ještě rozvířit to nepochopení. Vzájemný. Tak samozřejmě tady se ukazuje potom, kdo je profesionál. Jo? Jako opravdu udržet, udržet ten jazyk, t, tu chladnou hlavu, ten klid a jednat jako profesionál s tím člověkem, být super super vřelej vlastně, politický, i když, i když, nebo aspoň politický, aspoň, tohle je opravdu profesionální záležitost a myslím si, že je úplně zbytečný jako se úplně jako rozčilovat, což jako s čímž někdy umělci teda pozor mají, ano, mají problém, ne. kreativní lidi rozhodně s udržením emocí a jako fakt, jak říkal Tomáš, úplně nejjednodušší řešení je prostě Přečíst si to, jít se vydejchat, napočítat do deseti, nechat to hodinu do druhého dne, prostě, prostě fakt jako reagovat jindy než v tu chvíli, protože opravdu se ten pocit ve vás jako změní a není třeba vyřešit to mnohem jednodušeji. Já včas dělám kliky, když je to jo? Fakt moc špatný, tak prostě. Tak to ještě spoluješ, Dělám 20 si, kliků a ono to trošičku se, se ustálí. Zdravím, ta, se zdravím, to je ta extrémní nálada. A úplně poslední asi poznámka za mě, kterou bych tomu řekl, je, že je dobrý reagovat na e-maily, které už ani jakoby, reakci teoreticky neočekávají, ale jenom na, napsat OK, beru na vědomí, nebo uh, potvrdit ten to, příjem, potvrdit, potvrdit. Potřejmě, no. je, je dobrý. Ně, ně, někdo jako říká, já to nepotřebuju, prostě, ale to už ty lidi na sebe musí být zvyklí, že opravdu ten druhý to jako přečet a, a je to, udělá to prostě. Ale já často jako posílám svým kolegům a ilustrátorům nějaký maily uh, zadám jim něco, třeba iteraci, úpravu, mm. nebo něco podobného, ale neví, a on mi neodpoví. A víš, jestli si to dostal, nebo nevím, jsi to jestli to přečetl. Jestli to dostal, jest tam nebyla chyba internetu jo, jo. u mě, u něj, jestli si to přečet, jestli s tím počítá a tak dále. A opravdu jediný OK, úplně jednoduchý, by mi naprosto stačilo a byl bych v klidu. A to je hrozně důležitý vlastně tomu klientovi, prostě aby byl v klidu. A to je další jako věc, která z vás jako fakt dělá profíka, když prostě ten klient si vás za tyhle ty věci potom může vážit, protože se na vás 100% může To no, je ta přidaná hodnota. Pohlednost. Tak jo. To bylo všechno o e-mailování a rychlosti odpovědi na požadavky a zadání od klientů. A jestli se vám to video líbilo, tak ho lajkněte, sdílejte lidem, který třeba by to mohlo zajímat, a mohlo by jim to pomoct. Můžete subscribenout ten kanál a my vám děkujeme za pozornost. Čau. Ahoj.